tak málo let uplynulo od války a na tolik věcí se zapomnělo. Když jsme dorazili do Ruska, byl na nás žalostný pohled. Potrhanci bez domova, bez státu, který mezi tím zaniknul. A chcete chránit naše hranice? Já vím, že jsi byl ve válce, že jsi byl na frontě. To o tobě v útvaru víme všichni. Jak dlouho jste spolu sloužili? Je lepší mít ve věcech pořádek. My jsme slušní lidé a slušní lidé se navštěvují. V té básně je všechno, na co myslím, když jsme tam venku. Taky neber na procházky do lesa. Jsou tam vlci. Vlci už nejsou jenom v lese.